Campulík 98 se hlásí z našeho Hammer Mamuta. To je mamut, to je prostě úžasný. Vítejte u pořadu, pojďme si hrát. Pokud si pamatujete z minula, jestli jste to viděli, tak právě jedeme... Zaskem do policaj. No, právě jedeme k Central Parku, teda tady se to jmenuje Middle Park, nic to centrum, tak prostředek. A jedeme tímhle hamrem a je nám úplně jedno, do čeho budeme bourat. Prostě budeme jezdit jak magoři, protože chceme vědět, co ten hamr vydrží. No ty bláho, tak to byl manévr. Já chtěl jezdit jako magora, představoval jsem ty, jak tady budu na té dálnici kosit auta, ale teď koukám, že ono tady vůbec nic nejezdí. Jo, už tady jezdí! Já se nebudu snažit moc vyhýbat, já jako budu dělat taky ty manévry. No to je. Hele, Jeep, když ho nakouřím, schválně to udělám. No ty bláho, co? Oh! Dobře, mamut! Bravurně to zvládl, jak dopadl ten Jeep. Ty, já myslím, že už neodjede. Nic! Já si počkám, až pojede kolem mě, ale vypadá trochu zrasenej, člověče. Nejeď do mě, nejeď do mě, nejeď do mě! No to je slušně zrasenej zezadu, no to je jedno. Jedeme dál! Jedeme dál! A pustíme si Michaela Jacksona na Independence! Protože teď nechci mluvit, tak aspoň hudbu vám pustím. Sakra! Jsem to přejel. Toto bude super. S mamutem v centru. Mamut v centru města. No, to by byl dobrý název tohohle dílu, já to tak asi pojmenuju, mamut v centru města. Sakra, jak to, že jsem tohle nepřejel. Jsem mamut ho prostě musel zkosit. Když jde sex shop nebo co? Jo, oh shit! Já tam nemám sklo, že nic nerozbíjel, asi ne. A teď po mě jdou policajti a přede mnou je nízký auto. Jsem v pokušení. Ano. Jo, a my jsme vlastně už u Central Parku, teď mi to došlo. Cíl naší cesty už nadešel. Tyhle ti mě tady štveš, ale já tě asi utáhnu. No, to víš, a shit, přesně. Policajti mě přestali mezi tím honit, ale ty jsi to schytal. Jo, oni jsou dva! Tak to si počkej. Tam tomu jsem přejel hlavu, koukám. Tebe ještě teďka přejedu. Everybody just got the game. Chcipni! No, ty jsi to dostal, co? Aha, kde pak jsme se to ostli? Přímo před autosalonem s turismama, který jsem nedávno tak skritizoval. A tady je Perseus, obchod s obleky. No to je jedno, já jsem vám slíbil, že teď bude masakr s mamutem v Central Parku. Teda v Middle Parku, no. Tenhle Middle Park není tak docela kopie toho původního Central Parku, i když tady všechno docela si v Liberty City a New Yorku. V Central Parku není zoo. V Central Parku je zoo, ale v Middle Parku není zoo. No tady to lítá, ježiš, ty lidi mi sem lezou pod to. Kdyby tam nalezli, tak nelítaj. Já jedu po cestě, oni jdou proti autu. No ty bláho. Ty, já myslím, že to přeskočí a on se mi tam neobjevil plot. Koukám, že... Mamut je docela v hajzlu.
Ono to asi vybouchne. Ono to vybouchne, ono to vybouchne. Mám takový pocit, ale nejsem si tím jistý. Chvilku se budem dívat, a když ne, tak tomu pomůžu. Policajti si asi rušit nebudu, ale radši jo, on už mě jde zatknout, jo. Ty, ale teď by bylo dobrý, kdyby to bouchlo, že by to zabilo i toho policajta. Ty halece, ale ono to nebouchne. No sakra. Musím blíž. Ty hele, ty. Ty mě hamreje, teda mamute. Teda ten hamr má výdrž, teda mamut. No to je mamut. Já si musím lepšit život, jinak mě zabijou policajti a to fakt nechci. Už to hoří, už to hoří. Jdeme to sledovat opodál. Tak jo. Je to! Já si musím rychle zrušit tu hledanost. Já už jsem mrtvý! Sakra! Už mám skrvavený oblek. Ne. A už jsem mrtvý, už mě trefil. A to nevadí, protože bych se měl objevit na Manhattanu, mém oblíbeném místě v GTAčku. Já jsem vám vlastně toho, kromě Manhattanu, moc neukázal. Akorát pamatujete, jak jsem dělal ten tu vřavu v burgerárně? Hamburgerárně? Ano, jsme na Manhattanu, já jsem si to myslel. A furt máme den a furt mě štve. Jo, akorát nám začal. 7 ráno. Já jsem v nemocnici přeskočil noc. Tak to je to nejhorší, co se mohlo stát, když já mám noc tak rád. Co hezky jímu je. To je to nejhorší, co se mohlo stát, když jsem mohl tak rád. Víte co? Mám chuť rozstřílet ty dva v tom policejním autě za to, že mě teď policajti zabili. Ale jestli se mi to povede, aniž by mě chytili, se dozvíme příště.